Kabelka. Jo, kabelku mám. Prachy pro domácího tam jsou taky, co jsem to... Jo, flašku ještě pro domácího, to je důležitý. A znovu rum. Tak. Agentura, děti. Ticho! Pardon, to nebyl. Dobrý den, tady je konečná. No, prosím vás pěkně, jo, jste agentura Pohádka? Ano, já bych potřebovala okamžitě někoho na hlídání pro děti, no. Víte, mně se strašně líbí, jak vždycky posíláte ty lidi převlečený za pohádkový bytosti, no to je úžasný, no. Konečná, konečná se jmenuju, ano. Yes, Sněhurka už se k nám bojí. No to je škoda. No ale víte co, ona se dětem stejně moc nelíbila, no. Tak oni by radši někoho drsnějšího. Nemáte třeba Freddyho Krugera? No, ten dneska nemůže. To je blbý, no jo, no. Tak co já s tím nadělám, no. Prosím vás, to je jedno, tak víte co, pošlete koho chcete. Ale hlavně už rychle, že já hrozně spěchám, jo. No, tak jo, tak moc děkuju, děkuju, děkuju. Tak, miláčkové moji, za chvilku někdo přijde na hlídání, tak buďte hodný, nezlobte. Co to je? Ježiši Kriste. No Krištůvku, tohle se přeci hračkám nedělá, když to je hrozný. Děti, musíte být hodný, nevíme dneska, kdo přijde, bude to překvapení a i Zlatovláska už se sem bojí. A potom ale půjdeš se mít dobře. Je, někdo zvoní. Doufám, že to bude bezhlavej rytíř nebo aspoň Fantomas. A dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já jsem konečná. To zní hrozně. A vy jste tu za co? Já jsem tady za loupežní přepadení a několikanásobnou brutální vraždu. Strážný musím uříct palici a poslal jsem si ji na vlastní adresu. Taková drobná chybička, díky který mě dostali. No teda, koho to sem posílají za lidi, jak to, že jste na svobodě? Dostal jsem 11 knedlíků ve třetí cenový a... Protože jsou plný kriminály, tak si musím odkroutit půlku alternativně. Až se uvolní flek, tak si to půjdu odsedět a během té doby mi to možná snížej na půlku, no. No to je úžasný! A jak jste se k tomu dostal? Já teda myslím do té agentury Pohádka. Víte, mě sem Vrahouna ještě nikdy neposlali. A než mě chytli fízlové, tak jsem měl přezdívku Pohádka. Pak jsem vraždil na motivy pohádek, teda já jsem vraždil, jak to vyšlo, samozřejmě. Třeba frajera jsem procedil skrz mříž do kanálu a zpátky. Je, neříkejte. Celou cestu tam držkoval, zpátky už ani necek. Třeba tady, podívejte se. Tohle to čtu těm malým vrahounům před spaním. To je můj vyšetřovací spis. 2853 stránek a to je jenom třetina, to je to, co jsem na sebe napráskal. Třeba ta jídle, heleďte. Paní Červená, ta mi leží v žaludku nejvíc. Ukažte. Tu jsem sejmul podle červený karkulky. Teda chlape, a podle těch fotek, jak koukám, vy jste úplný Hannibal. Co to je Hannibal? No, a to je jedno, to teď nebudeme řešit. A tady já koukám, že jste vyhodil z 10. patra živnostníka Procházku, protože vám včas nedodal zakázku. Vy to máte ve verších. Já jsem mu dal opravit boty a on se s tím nějak moc srcel, tak jsem z něj udělal lítajícího ševce. A tam, to je mazec. Vy jste tady rozsekal manžela nějaký ženský. To byla taková variace na Sněhurku je 7 trpaslíků. Chlape, vy jste seka. Vy jste takovej ten týpek, o kterýho se ženská může opřít, vidíte? To si pište. Helejte, já bych vás tady klidně poslouchala až do rána. Co není může být? No jo, ale kdo pohlídá děti, víte, oni jsou takový živý. To se dá změnit, no, tak to je... Všechno je relativní, paní. Ale vy jste vtipá. Tak nejsou to žádný mazlíčkové, no. No a co vy, paninko, kam pak spěcháte? No, ale
ale to je takovej, no, na domovní schůzi, no. A co pak? No, a pořád se stěžují na děti, že zloběj a já nevím proč, no, je fakt, že minulej týden vyhodili sousedce z okna kočku. No. Z jakýho patra? Z pátýho. To je málo. No, že jo? Já to taky říkám. A jinak se stěžují na hluk sousedi a domovník, že jim rozkopal kluk dveře, no, tak. Tohle udělali oni, vaše děti? No. Docela jim rozumím, ten medvěd nějak divně čumí. Já koukám, že vy dětský duši rozumíte, víte. No, zatím jsem neměl to štěstí, abych se staral o vlastní. Tomáš Hajzle. No. Takže potřebujete vyřešit v baráku pár problémů, asi vidíte. No, to bych potřebovala, no. No a co kdybych šel s váma? Vážně? Vy byste to pro mě udělali? No ale kdo pohlídá ty děti? A děti se zabavějí. Já jim tady něco půjčím, zatím si můžou zahrát vybíjenou. Já teda doufám, že není nabitá. No samozřejmě, že je nabitá, jinak by ta hra ztratila poezii. Tomáš, hrej si kohouta, děti a my jste na nohy. Lepší zůstanou. Budem. Kolik tady máte partají? 5. Říkáte 5? Tak jednu vyndáme a bude to tak akorát. Pojďte jdeme na prvé.